Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Udělal jsem takovou drobnou změnu. Uděláme takovou drobnou změnu, respektive teď vám ji oznámím. A to takovou, že už jak si nepojedeme v reálném čase, díl po dílu nebudeme stavět úplně... prostě nepojedeme v tom reálném čase, že jo. A to by trvalo totiž strašně dlouho, to bychom měli nějaký 267. díl a stále bychom asi neměli odepknutý ten poslední milník s těma 65 tisíci obyvateli. Takže jsem si říkal, že takhle v době mimo nahrávání, protože já rád to taky hraju, že jo, když nenahrávám, ale nějak se mi moc nechce startovat úplně nové město. Takže jsem si říkal, ty bláho, já jsem si to měl chvilku spustit, ještě než jsem začal nahrávat, protože ono se to vždycky ze začátku seká. Kvůli těm asetům a módům a kvůli tomu, že tady mám neomezený množství stromů, tak je celý zasekaný. Nevadí. Takže jsem si říkal, že prostě v tom období, kdy nenatáčím, si prostě zahraju a budu hrát. A my se pak podíváme na ty změny a taky si trošku zahrajeme a tak dále. No tak asi největší změnou tady je samozřejmě rozestavení téhle obrovské zóny nové, kterou tak nějak ještě úplně nevím přesně jak chci stylizovat, ale musíme na to opatrně. Spousta věcí je tady hotových, jsou tady hotové cestičky. Další věci, co jsem udělal, tak jsem všude postavil školy. Je jich tady teda furt málo, tady koukám na tahle, koukněme na tohle, 222 lidí. A tady tyhle ty oblasti jsou prostě, že jo, na tom špatně. Jakože nemají možnost kam jít do školy. Přitom tady ještě není úplně plno. Neříkejte, že je tam nevezmou. Střední škola tady je, jo, taky, ta je plná, normálně, tady pokud bychom se mohli podívat úplně zblízka, no teďka to tady není vidět, ale minule, když jsem hrál, tak tady byly normálně lavice a židle na střeše a lidi se učili i tady, protože bylo tak přeplněno, že, že už se nevlezli do tří. No, ale úplně tou největší změnou, na kterou jsem se chystal už strašně moc dlouho, je přestavení těch linek metra a přestavení tramvajových spojení. Ty jsme teďka udělali tak, že máme dvě linky tramvajových? Tramvaje přijdou až v novém DLCčku. Já ti mám připomínám, že bude nové DLCčko, ne, vlakových, samozřejmě. Tak, a to jsme udělali tak, nebo já jsem to udělal tak, že máme dvě linky a ty jedou po stejné trase, to znamená kolem dokola tady. Kolem dokola, tady tohle je stará zaplavená část metra, na to nekoukejte. Vlaky jedou takhle kolem dokola, kde to, tady to máme, takhle to byl spíš nákladňák než vlak, to je jedno. A pak zase na druhou stranu jede druhá linka, takže zelená jede, řekněme, takhle a modrá jede takhle. Takže to jsme udělali tady. A to samé jsme udělali s metrem. Těch linek, ty máme samozřejmě čtyři, protože máme jednu trasu tady, takže jsou tady dvě, jedou po směru hodinových ručiček, řekněme, druhá je proti směru a to samé je udělané tady a tady jsme to navíc rozšířili, jo, tady to vidíte úplně, jedna jde tam, mraky lidí, hele, funguje to normálně, opravdu jakože v tom reálném světě, jak to někdo takhle vymyslel, jakože jedna jede tam a jedna zpátky, to je fakt chytrý, jako. Ne. nevím, co jsem blbnul předtím. Ale je to takhle teda. Problém teda je, jak jsme na tom, ještě potřebujeme vychytat ty stanice, jo. Protože se nám tady na některých třeba hromadí lidi. Takže tahle ta, co to je, nějaká tyrkysová. Tady je to v pohodě, tady se moc lidí nehromadí.
Protože vemte si, to je něco, nad čím jsem přemýšlel strašně. Vemte si v reálném světě, třeba tady v Praze, že by jste měli metro a do toho metra byste se prostě nevyšli v to ráno. Jo? Ráno čekáte, jedete do práce, jede jedno metro, nevejdete se tam, jede druhý metro, nevejdete se tam, jede třetí metro, nevejdete se tam. Jasně, někdy si to tady stane, ale to je fakt výjimečně. Jednou prostě to, ale hlavně vám za minutu jede další metro, že jo? Takže to je v pohodě, ale tady to zase tak v pohodě není. Třeba tady na třetí zastávce máme 150 lidí. Stihnou všichni nastoupit? Teď jsem si to celý vypl samozřejmě, protože jsem měl pocit, že posouvám celou zastávku. A, tak, ale necháme to tady. Přijede nám metro někdy? Tady nám jede metro. Kde to vůbec je? A, to je tady. To je pod nádražím. To je ten největší... Je ten největší bordel, který tady mám. No. Je prázdný to metro, tak to je v pohodě. Takže to by si tam měli vyjít všichni úplně. Ano. A podíváme se tady na statistiku. Kolik tady čeká lidí. Na třetí zastávce zbylo 24 lidí. Jo. Takže 24 lidí se tam nevlezlo. Kolik mám vozů metra? Tři jenom vozy metra. Ale už mi tady jede další, takže to je zase taky fajn. Takže to hnedka nabere a je tam prázdno víceméně. Dobře, to funguje. Takhle to. A tady, počkej, oni jedou ty tři hnedka za sebou a pak dlouho nic. To je to přidávání těch vozidel, no. To je to přidávání těch vozidel, kde já jsem jaksi udělal raz, dva, tři a ono to vytvořilo tři ty vagóny. Ty vlaky hnedka po sobě, že jo, a to byla chyba, no. To je, ještě se stalo něco, jo, ještě k té dopravě, tady jsem si konečně vytvořil tenhle autobusový hub, tohle nádraží, takže nám tady hezky takhle proudí, jezdí nám tady autobusy, vyhazují nám tady lidi, a ty lidi pak chodí tady po nadchodu na nádraží, případně na metro. Problém ovšem je stále s touhle linkou. Já nevím, co s tím mám dělat. Ty autobusy, tam už jezdí plný. Já se to tady myslím, že zeslonil, jasně, on jede doleva a jede pryč. Jasně, já jsem totiž... Počkej, ten autobus jede plnej, protože sváží lidi, to je samozřejmě. Ale ty lidi musí přece vystoupit tady, ne? Nebo jedou dál, nebo co to je za bordel? Protože kolik já tady mám autobusů na té lince? Autobusy... Zelená... 18 autobusů. A to není úplně nejvíc, ale hele, to není nejvíc, to bychom mohli přidat. 444 lidí tady čeká. Teď si vemte, že v reálném životě byste čekali, ty tady někdo, jako, vsadím se, že někdo, nějaký chudák tady, podíváme se, tady třeba William Williams, ten už má prostě smůlu na to jméno, tak blbě pojmenovaný. Tak tenhle chudák tady určitě čeká už aspoň týden. Už aspoň týden čeká na autobus. Já se potřebuji podívat teda, jestli oni z toho vystoupějí nebo nevystoupějí. No jako vypadá, že vystoupějí, ale to vůbec nemá žádný vliv na to. Protože tady vyleze 180 lidí z vlaku a... Kolik je tady teďka teda lidí? Musíme chvilku pozorovat teda tu... Zrychlíme to. Budeme pozorovat tu linku. 530. Jo, klesá to. 550, jede do 500, 600, ty krávo. 600. Přijde autobus, hele. Bude to 570, 590. 500. Dobře. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Počkáme chvilku. Jo, ono mi to tady odpočítává, takže to vidíme.
Oni jsou v tom... Počkej, tady jsou nějaký... Nějaký ty, nějaký další... Enable vehicle unbenching, target gap 70 metrů, jo, to je jako jaký mají rozestupy, ne? For this line, unbenching is disabled, unbenching aggression is set to nula. What the fuck? Tak tomu úplně nerozumím, co to má být. Přidáme další dva autobusy. No, přidáme další tři autobusy. Protože s tímhle fakt potřebujeme něco dělat, to není možný. Možná problém je, že já jsem ten... Hele, oni tady ale taky vystupujou. To je zajímavý. Víte, proč je to zajímavý? Protože to jede odsaď sem. To je ta chyba, kterou jsem tady udělal, jo. To jsem trošku do toho dokazil, ale... Oni tady vystupujou, prostě část lidí. A štve mě teda, že v tomhle nádraží nejde udělat to, aby stejná linka měla dvě zastávky. Jako, jo, to jde udělat, ale ten autobus pojede sem a pak sem, že jo. Já potřebuji, aby některý autobus jel sem a některý sem, aby to bylo plynulejší. A to nejde. Jsem strašně moc náročný. Proč jdou přidávat vozidla? Já chci, aby chtěli přidávat vozidla. Tak nějaký chudák, která ve svém volném čase udělá addon. A doktor Zet si může přidávat vozidla. Doktor Zet si zase vymyslel, že chce mít dvě zastávky stejný. Tak zase nějaký chudák bude muset dělat na to addon. Možná jste si všimli tady těch peněz. Ještě teda zkontroluji ty autobusy. Možná jste si všimli těch peněz, že najednou z 2 milionů. Ale moc to nepomohlo. Tam bude potřeba nějaká jiná. Jiná sranda. Možná 30 autobusů. Když nepoužije 25, bude jich 30. Možná druhá linka. Prostě čistě jenom druhá linka, která pojede stejnou trasu. Jo, to zní zajímavě, to možná pak vymyslíme. Možná jste si všimli tady těch 800 tisíc, měl jsem přes 2 miliony. No to protože já jsem byl tak chytrej a pokoušel jsem si tady postavit přehradu. No, přehrada jednak nefungovala. A pak když jsem jí... Já jsem jí stavěl asi dvakrát nebo třikrát, což mi stálo teda šílený peníze. A pak když jsem jí zboural, tak to překvapivě vyvolalo vlnu. Takovou menší tsunami vlnu. Zaplavilo to tady celý tohle pobřeží. Co tohle to pobřeží? Tohle bylo docela v pohodě. Bohužel to šlo ale do tady do zátoky. A jak vidíte, tady není najednou moc vody. Tady to strašně kleslo, to voda. Ono se to srovnalo, koukám už. V podstatě, no. Tady, ale tady bylo víc vody, tady bylo až sem, že jo. Myslím, že tak nějak. No, musel jsem tady vyhloubit dno ještě, aby ta voda klesla, to je jedna věc. Druhá věc, zaplavilo to celý tady Andělský údolí. I celý se Sunset Square. Takže jsem tady musel stavět pumpy vodní a všechno, tady tohle to bylo celý vykopaný, překopaný a hrozný to bylo, ještě že jsem to nenatáčel, ještě že jsem to nestavil během natáčení, protože to bylo fakt příšerný. Tak, pojďme něco, protože jsem vám ukázal, jak to tady vypadá a teď zase něco asi uděláme. Máme hodně kanceláří. Tady uvidíme, jestli to odemkneme třeba tady, nebo ne odemkneme. Tady necháme takhle, tady bude most, to přesto pojede most, tady taky, tady jsem to celý takhle spojil. Takže uvidíme, co tady z toho víceméně vznikne. Tak. Tady máme zase nové oblasti, tady je sídliště zase takové. Hezké, tady postavíme nějaké kanceláře. Nějaké obchůdky. A... Budu tady potřebovat postavit taky samozřejmě nějaký autobusový linky, protože tady jsem si do budoucna postavil taky to nádraží.
takže to musíme nějak tady promyslet. Zatím tady žádný autobusové linky nejsou, je tady pouze metro a to je opravdu vytíženo. Tady proudí davy lidí, proto jsem postavil tu síť cest plus přechodů pro chodce, aby ty lidi mohli aspoň takhle docházet. Oni se projdou, hele, ono je to tady pěkný, to městečko, jo. Co máme tady? Tady máme zdravotnickou kliniku nějakou. Můžeme tady postavit takhle lehce. Já zatím budu tak lehce jako doplňovat někam. Lehce to někde jako stavět, aby se neřeklo. Ta je škola, tak vedle ní bychom mohli postavit co? Mně trošku začíná vadit ta malá rozmanitost těch budov. Cities, jo, že zas jako tak rozmanitý to není, že si úplně nemůžete vybírat co, jestli já si pamatuju dobře, tak třeba, to ne, tak třeba SimCity jako, nebo co jsem to hrál za tyhle ty, no nějaký tyhle ty strategie o stavění měst měly prostě rozmanitější výběry, že jo. Stavíte knihovnu, stavíte muzeum a takovéhle věci, které mají taky vliv, že jo? Protože oni potřebují knihovnu, že chtějí vzdělání, nejenom školu. Chtějí muzeum, protože chtějí zase za A vzdělání a za B nějaký vyžití kulturní. Takže to jsou všechno takové věci, které vždycky mě bavily na to takhle jakoby vyvažovat tu hru. No, jenže tady prostě postavíte takovýhle blok a to je vše. Což je trošku škoda, no. Jo, nebo tohle mi ani nevadí, to bylo všude, tyhle ty bloky a ono se to pak nějak postaví, je to hezky rozmanitý a budíš. Ale tyhle ty, protože máte nemocnici, hasiče, policajty, školu, to je všechno. Pak teda nějaký odpadky, pak teda... To je všechno. Nějaký dopravu, že? Ale to je něco jiného. A pak si musíte leda stáhnout asety. Že jako tady. Máme tady spousta ježíšů, protože všichni chodí po vodě, jako what the fuck. Který nefungují samozřejmě, jako správně, jak by měli, jo? Jako aby plavali ty lidi tam. A nemají žádnou funkčnost, jsou prostě jenom prostě hezky vypadají. Tak, tady uděláme nějaký. Takový obchůdek. Takový dva obchůdky tady uděláme vedle baseballového, nebo to je softballový. To není baseballový, to je what the fuck? To je kino? To je kino? Jako letní kino, víte co? Proč jsem myslel, že to je, já jsem si říkal, že to je nějaký divný, že to nebude baseballový hřiště, ale ten tvar byl podobný. Ach jo. Tady máme spalovnu, potřeboval jsem, začaly se tady vršit mrtvoly. Jo, mrkejte na ty davy, jezdí sem spousta lidí. Takže... Jo, začíná to fungovat, začíná to hezky fungovat a... Tady trošku doplníme třeba takhle nějaký obchody, tady jsou. Poptávka po bydlení není příliš velká, tak to zatím nebudeme řešit, protože bydlení zařídíme tady, tady bude další jaký sídliště a to by mělo stačit. Přemýšlím, jestli tady udělat nějaký na tohle, asi ne, asi na to kašleme. Tady to musí stačit. Tak, tady máme udělaný nájezd na tohle, tady možná to zruším celý a postavím nějak něco, aby to šlo spojit s tímhle třeba. Aby nemuseli objíždět, jet sem, sjet, najet, to je nesmysl, že jo, to můžeme rovnou spojit pak, tak to pak spojíme. A postavíme to tady, no, tady jsou prostě udělaný hezký takový sídliště. Obchody nám tady vykvetly.
Všechno nám to tady roste. Jak jsme na tom, poslední level jim zbývá. Tady ještě někdo teda chce tohle. Oni chtějí školy tady. A i ta škola tady je a nechodí tam úplně všichni. Není zas tak přeplněná. Takže bychom postavili ještě jednu školu. Tady. Takový, ale úplně... kam bychom se případně rozšiřovali, třeba abych to postavil sem. Tady je totiž další škola. Jo, kam bychom se rozšiřovali s případným dalším obydlím. Možná sem, tady takhle bychom udělali jako jednu lehkou čtvrť, malou takový nadspaný sídliště. Hele, chtěli jste školu, máte tady školu, tak si ji užijte. Budou vám tam řvát hranti. Postavíme tady takhle lehce. Kolem. Jo, to je ale moc, já to nechci úplně hnát k té dálnici. Tak, necháme to takhle. Můžeme tam pak postavit nějaký zase zóny obytný. Jak se to tady naplnilo? 164 studentů, no ty jsou z toho úplně nadšený. Ale tady možná postavíme asi ještě baráčky, tady nebude zase takový provoz, si myslím. Tak, tady lidi můžou normálně bydlet v tomhle. Možná bychom tady mohli postavit ještě jeden ten parčík nějaký. Ne, tady. Náš overpowered cheating park. Oni na to nějak nereagujou. Oni jsou možná přeparkovaný asi. tak jo, to necháme bejt. Dobře, tady mají ten bazén, že to funguje tak jako park. Takže to bohatě stačí. No, takže tohle se rozrůstá. Tohle jsem viděl takový jako sídlišťový, protože tady máme jedno sídliště. Tady máme druhý takový jako na kopečku hezký sídliště. Co to je? Burnt bean, spálená fazole, káva. Aha. Jo, nahoře je možná nějaká kavárna. Ty kráso, to je barák normálně. Tady jsou hezký baráky. Koukněte, mrkejte na ten výhled na tu řeku. Ta až se rozvodní. Tak jsou pěkně v hajzlu. Tady ti na kopci možná budou v pohodě. Tady ti budou úplně v klidu. Budou koukat dolů na sousedy a ha, jak se vám tam plave dole. Ach jo. Parkoviště, tady nějaká to. Tohle je nějaký hezký malý sídliště, to se mi líbí. Ještě musím vymyslet, co tady. Jestli tady uděláme taky nějaký takový, nebo co tady bude. Tady máme bazén teda, že jo, veřejnej. To chce u těch sídlišť, něco takovýho, že? Tak, to jsme tady postavili, hele, možná tady hodíme takhle jedno takhle sídliště, ať to tady mají a bude. Jo, nebo takhle čtvrt celou. A bude ulice celá tak postavená. No, toho bylo až. Takže já se s vámi už pro tentokrát rozloučím. Těch změn je hodně. Do příště jich bude ještě snad víc. Pořádně se do toho opřeme, kolik nám zbývá do dalšího milníku. Zase až tak se do toho neopřeme, ale pokusím se do toho opřít víc. Pokusíme se to tady celý zastavět, dostavět a popřemýšlet kam dál, protože se můžeme rozšířit. A já bych to viděl sem, asi možná. Vzhledem k tomu, že tady jako zaostáváme s tím rozšiřováním, tady stále můžeme něco dělat, takže sem a tím si připravíme tu živnou půdu pro ten náš projekt toho
toho ski areálu, toho městečka pod horou se sněhem. Otázka je, jak bude to DLCčko udělané, jestli teda přidá sníh i do už existujících map, jako je tato, že třeba od určité, že jo, nadmořské výšky, respektive tady u nějakého kopce, jako je tohle, to udělá už vrcholky zasněžené, a nebo jestli, a to spíš je pravděpodobnější a asi zajímavější varianta, nějaký chytrý koumák vymyslí addon, díky kterému si budu moci přidat na svou mapu sníh takovýmhle nějakým stylu. Uděláme bžžž a máme zasněženo. Takže na to jsem zvědavej, tady tohle je potřeba taky nějak už dokončit, já nevím. Mně přijde, že ty, že ta, to rozšíření, to After Dark, jak si zas, tak úžasně nic moc nepřidalo. A je to škoda, protože to mohlo být super a myslím si, že není. No, je to takový nějaký. Takže já se s váma rozloučím, moc vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.